Další prezentace, která je tady pro Vodafone Vantage. Můžu říkat Vodafone? Ne, právě jsme Vodafone. Tak ne Vodafone Vantage, jenom Vantage. Vantage jsou z té firmy, co nemůžu jmenovat, vydělená infrastruktura, která bude, nebo už je dneska velkoobchodně dostupná nám, kteří můžou využívat pro umisťování svých technologií, svých zařízení pro svoje potřeby, podobně tak, jako jsme zvyklí umisťovat třeba na věže radiokomunikací nebo CETINu. Takže byste taková nově příchozí z infrastruktury Vodafonu, no bývalého Vodafonu, sakro, jsem se do toho zamotal, současného Vodafonu, ale vašeho bývalé mateřské společnosti vydělená infrastruktura. A tato prezentace představí jednak vás a potom i některé zásady, protože jsme technická konference práce na těch věžích, které nám pronajímáte. Děkuji. Tak, prosím, máte slovo. Děkuji. Tak. Je to tady naopak, když to svítí, tak to nefunguje. Dobře. Dobrý den, mé jméno je Pavlína Zemanová a děkuji za úvod, který řekl téměř vše. Já to jenom zhrnu, abyste se potom jako v tom takhle nezaplétali. Tak opravdu zhruba před rokem a několika dny se vyčlenila pasivní infrastruktura z Vodafonu, což je takový celosvětový trend, vlastně dělat tady tyhle ty taverko organizace. A my jsme byli globálně vyčleněni, takže vlastně de facto 10 trhů Vodafonu se vyčlenilo pasivní infrastrukturu, tak aby byla možnost nabízet tuto infrastrukturu i třetím stranám, aby vlastně de facto naše stožáry, věže nesloužily jenom Vodafonu, ale aby jsme je mohli nabízet dál. Nyní je 100% vlastník Vodafon, jsme na burze za listování, takže máme vlastně de facto je ten plán nějakou část naší společnosti globálně prodat a naším cílem je určitě navyšovat zisky, právě proto tady i jsme a jsme tady s partnery, které budu jmenovat posléze, vlastně máme plány opravdu vás oslovit a naše nájmy nebo naše věže vám nabízet. Jednoznačně chci zmínit, vlastně de facto je takový ten zelený trend, tady v České republice teď připravujeme nějaký projekt chytrého sajtu, zatím jsou úspěšní kolegové v zahraničí, protože mají více slunce, takže se jim daří využívat prostě různé fotovoltaiky, solárních panelů a tak dále, ale nicméně zase je to trend, který nám dává i možnost využívat naše věže pro jiné projekty, než jenom pro paraboly a tak dále. Myslím si, že se vrátím do České republiky. Já bych nás chtěla představit vlastně de facto, jak jsme velcí, určitě nejsme CETIN. Vždycky, když řeknu, že pracuji ve Vantage, tak říkají, to je CETIN. My nejsme CETIN, nás je 30, v podstatě hodně tady název managementu nás je pár, vlastně 30 plus partneři, takže určitě máme zájem i o partnerství, ať už z hlediska různých spolupráce, nejen vlastně to, že my vám nabízíme naše prostory, ale hledáme partnery instalační a tak dále, s kterými bychom vlastně de facto mohli potom navázat nějakou dlouhodobější spolupráci. A vlastně de facto ten perimetr společnosti je jasný. Jsou to věže na zelené louce, jsou to rooftopy a jsou to vlastně de facto vnitřní prostory DASy, kterých máme zhruba tak 50 v České republice. Kolik toho máme? Máme zhruba 4 000 základnových stanic, z toho je 25% právě těch věží, 70% je rooftopů a plánujeme rozšíření, že každých 5 let, vlastně na příštích 5 let máme plán vlastně de facto i v targetu nabudgetováno a podobně, že budeme rozšiřovat o dalších 10%, což je třeba zhruba tak 80 sajtů ročně. Nyní máme zpoždění, to určitě cokoliv by vás zajímalo, tak potom na Martina, který bude mít právě tu technickou část. Tak já tohle si myslím, že je úplně zbytečné. Jak jsem zmínila, naši partneři, kdo všechno může být náš partner, už to nejsou jenom mobilní operátoři, chceme se bavit vlastně de facto s jakýmikoliv poskytovateli, kteří připravují jak mobilní privátní sítě, IoT, poskytovatele Wi-Fi a podobně. Témata vidíte, všechno nás zajímá, jsme mladá společnost, poměrně hladová potom, aby jsme opravdu získali i jiné kontakty, než máme matku, náš Vodafone a
chceme se s vámi určitě o tady těchto věcech bavit. Zase zelená, tady tohle toto je téma, které jsme si přinesli z Vodafonu, v kterém chceme pokračovat. A teď chci představit naše partnery. Je to společnost Vanko a společnost Via a vlastně de facto cílem té spolupráce, kterou vidíme jako hodně zajímavou, je vnímat tyto společnosti jako jakési agregátory, kteří umožní drobným ASP, kteří se dostanou na naše věže, všechny ty věci, o kterých bude hovořit Martin Poula, kolega, což je BOZP, jakési propočty, komerční vyjednávání s námi z hlediska většího počtu zakázek a podobně, tak aby jsme vám mohli naše prostory nabídnout. Tak tohle je asi za mě ten vhled. Já jsem ho vnímala jako nutný, protože když jsem se představovala, tak málo kdo věděl, co je Vantage Towers. A nyní bych předala slovo Martinovi. Martin Poula u nás zajišťuje roli Service and Delivery Manager a právě pro ty třetí strany je v komunikaci s partnery a řeší veškeré instalace a ještě spoustu dalších věcí. Dobrý den, ještě jednou, moje jméno je Martin Poula, jsem z výstavby sítě a mám na starosti výstavbu nových sajtů, upgrady stávajících sajtů a FTTS a dále sdílení třetí stran, což je pro nás nová věc. Aha, tak nevadí, tak já se pokusím nějakým způsobem to dát z hlavy. Takže kolegyně tady zmínila, máme nabídce vlastně věžový lokality, kterých je asi 1000 v naší síti. Nabízíme, pokud budete mít zájem o sdílení k tomu veškerou dokumentaci, máme pasporty jednotlivých sajtů, co se týká statiky, projektové dokumentace a fotodokumentace. Teďte mě chviličku, prosím, ona mě to kolegyně dala v nějaké jiné podobě, než jsem počítal a já jsem schopný si stáhnout z úložiště, ale prosím, můžeme pokračovat klidně, já vám ji tam mezi tím dám. Naše sajty vlastně jsou připravené z tohohle hlediska na sdílení. Pokud se podíváme ze strany statiky, tak jsme schopni vám u věžových lokalit po zaslání vlastně toho zařízení, který budete chtít k nám umístit, jako dá se říct obratem ruky, říct ano, věže vyhovují nebo nevyhovují. Tak je tam, jsou druhá varianta, jsou rooftopy, kde vlastně vám poskytneme stávající statiku a na základě toho vy nám dodáte novou statiku, která bude na vyhovující bázi. Tak jsme dobrý. Je to ona? Tohle to je BOZP, ještě by tam měla někde statika. Dobře. Jsme viděli, ještě jeden soubor. Jo, to pod tím, tak. Zachránil nás Microsoft. Tak a omlouvám se za komplikace, že by to mělo být pořád. Tak. Chce pohybovat? Už. Tak. Pozemní věže, to je napsáno, máme vlastně od malých věží až po rozhledny. Máme k dispozici na to pasport jednotlivých věží, takže pokud nám dodáte vaši žádost, tak obratem ruky se dá říct o dvou dní, jsme schopni odpovědět, ano, je možný umístění nebo není. Pak jsou tady rooftopové varianty, které jsou normálně klasické střechy, plochý, šikmý, vodojemy, jsou to sila a další střechy, kde prostě máme statiku k dispozici, dostanete ji, statiku nám přepočítáte, vrátíte zpátky a na základě toho bude posouzeno, jestli vás pustíme k nám na site nebo ne.
Pak máme další varianty, to jsou dasy, to jsou vnitřní nebo indoor pokrytí, který předpokládám, že asi s náma sdílet nebudete chtít, ale pokud ano, tak i o to máme dokumentaci, statika není potřeba nějakým způsobem počítat. Tady vidíte naší vlastně pasportizace věže, kde máme uvedený vlastně celkovou plochu návětrnou a ohybový moment, na který je to spočítaný, to je v levé straně, na pravé straně je nainstalovaná technologie, takže my jednoduše doplníme vaší anténu, popřípadě nějaký další zařízení a jednoduše nám z toho vypadne, jestli je to možné umístit nebo není. Rooftopové varianty je, tady jsem vytáhnul jednu variantu, kde statika není potřeba, je to, když se to chytře umístí, dává se to mezi kotvení, není potřeba statika nějakým způsobem počítat, pouštíme dál. Proč chceme u těch rooftopových variant tu statiku dodat, tak tady vidíte na jednom příkladu, kdy prostě statik opomněl spočítat nosič na překlopení, došlo k velkému větru a takhle to skončilo. 14-patrový panelák, spadlo to přímo před vchod. Bylo velký štěstí, že se tam momentálně nikdo nenacházel. Takže to je téma statiky. Tak, pak by tam mělo být někde BOZP. A potom, když přijdete přes první fázi, to znamená, projdeme přes dokumentaci, s kolegyní uzavřete smlouvu na téma nájemného, tak potom nastává instalace. A abyste se dostali k nám na sajty, tak potřebujete splnit několik kritérií. A to je prostě dostat se k nám do systému firemního, který se jmenuje Plavex, používáme ho dohromady s Vodafonem, když to tady bychom neměli zmiňovat, ale zatím nic jiného nemáme. A pokud se dostanete do Plavexu, tak máte vyhráno, můžete instalovat. Je tady několik věcí, které vlastně u nás hlídáme z hlediska BOZP, které pro vás jsou asi důležitý, tak je práce na elektrickém zařízení. Dostanete se u nás na ACčko i DCčko. Jenom asi bych řekl, že my vlastně ve Vantage končíme zdrojem, to všechno dál, to jsou antény, ederučka, mikrovlny, patří Vodafonu. Práce ve výškách, to je další bod, stěhování, zvedání břemen, jeřáby, pozemní stavební výkopové práce a další transport zaměstnanců. Jenom chci říct, že tady ta prezentace je několikahodinová, takže já se pokusím to nějak hodně zkrátit, jenom jste viděli, co to obsahuje, že to není prostě jednoduchý. Je to u nás z toho důvodu, že jakoby došlo k několika úrazům a potom se u nás jde potom, jestli ty firmy, ty lidi jsou správně proškolení, mají správný věc nalezení, mají všechny povolení, které mají a tak dále, tak jenom se pokusím vytáhnout, co je pro vás, to by pro vás mělo být zajímavý, takže vždycky by to měla dělat nějaká kvalifikovaná proškolená osoba, která má atesty na instalaci, je informovaná o všech rizicích, zdravotně způsobilá a není pod žádným vlivem jak alkoholu, tak omamných látek. Vybavenou bezvadným a revidovaným OOP a pracovními zařízeními. Chtěl jsem říct jenom jednu věc, že vlastně pokud jste zavedená firma, tak vás pouštíme na sajty sami, samotný, nemusíte prostě žádnou mít asistenci. Pokud jste nová firma, tak probíhá instalace s servisním technikem anebo s projektovým manažerem, který u vás kontroluje všechny tyhle ty věci, které tady jsou nahoře jakoby uvedený. Tak, další věc, vstupy na lokality. Abyste se dostali na lokalitu, dostáváte se do Plavexu s povolením práce. Bezpečný přístup k technologii, ten je jasný. Provozní deník. Na všech sajtech u nás máme provozní deníky, kam se zapisuje vstup, začátek práce, co na práci děláte, co na sajtu děláte a jaký lidi tam prostě vstupují jménama.
kontroly na lokalitách, to jsem se o tom bavil, to jsou našima servisníma technikama, anebo potom po nějakých složitých instalacích dochází k tomu, že kontrolujeme tu instalaci samotnou. Pokud to jsou jednoduché instalace, probíhá to kontrola pomocí fotek. Řízení BOZP na lokalitách, hodnocení místních rizik a bezpečný pracovní postup. Většinou, pokud tam jsou nějaké problematické body, tak dostáváte SMS-kou info o tom, že musíte se hlásit buď majiteli, že nemůžete svářovat a podobné věci. Práce ve výškách, osobní ochranné pracovní prostředky, mobilní zdvižné pracovní plošiny. Tady to by se chtělo zastavit, máme některé sajty, kdy vlastně přístup je možný pouze z plošiny. Doporučujeme, abyste používali u těchto instalacích i ochranné prostředky, že není možný prostě instalovat to pouze s plošinou. Práce na žebříku, bezpečnostní prvky na lokalitách, Vodafone a Vantage. Je to spojené s tím, že vlastně my používáme přednostně Zell lišty, potom používáme nahoře vlastně na jištění kotvící body, takže ty by se měly používat. Stěhování materiálu a mechanické zvedání břemen. Práce v blízkosti zdrojů elektromagnetického pole. Tady to by se chtěl zastavit. Je i možný, že pokud budete dělat nějakou delší dobu na střeše, tak je možný stáhnout výkon a nebo úplně vypnout sektor, aby prostě nedocházelo k tomu, že ty vaše lidi budou nějakým způsobem vystaveni tomu elektromagnetickému záření. Práce s elektřinou, ruční nástroje, výkopové práce už se vás netýkají. Tady je zmínění o školení a kvalifikacích. Opět navazuju na to, nebudu to probírat celý. Je to o tom, že pokud se stane nějaký problém, tak by ty vaši lidi měli mít všechny papíry jakoby v pořádku, aby potom mohla být prostě vyplacená jakákoliv škoda, ať je to prostě na majetku nebo na zdraví těch lidí. Takže doporučuji mít všechno v pořádku. Asi bych se zastavil na chvilinku osobní ochranné pracovní prostředky, co se u nás kontroluje, jsou helma, zelka, postroj, boty, rukavice. Jinak asi nebudu tady probíhat úplně celý. Řízení dodavatelů. Tato odpovědnost, pokud se něco stane, tak z vás nespadá, pokud vlastně si nabíráte subdodavatele a ty subdodavatele vám tam něco provedou, ať nějakou škodu na našem majetku, a nebo provedou nějaký problém s tím, že jim něco spadne ze střechy, nebo že se jim tam něco stane. Vždycky to jde prosím za vámi, mějte to na paměti. Hodnocení místního rizika, bezpečný pracovní postup. Jedná se vlastně o budovy, které jsou nebezpečné z hlediska třeba výbuchu, a to se jedná o sila, prosím. Pokud nastoupíte na nějaký silo, nějakou instalaci, je potřeba mít všechno papírově ošetřeno. Vznikají problémy s výbuchem. Není to sranda, jako upozorňuji na to. Plán BOZP, složitý, asi po vás mít chtít nebudeme, pro našich dodavatelí, kteří dělají velké instalace, tak prostě požadujeme. Práce ve výškách, zase, asi bychom se opakovali, jedná se vlastně o to používat OOP, zapisovat se do provozního deníku, mít nějaký bezpečný pracovní postup, pokud jsme v nějakých tak nebezpečných prostorách. Pokud jo, vždycky teda hlásíte tu práci, máte povolení, pokud děláte na nějakých problematických bodech, tak je potřeba mít povolení třeba 5 dní dopředu. Pokud budete nějakým způsobem instalovat třeba PO lištu a tak dále.
Pokud děláte práci ve výškách, doporučujeme vždycky si to označit, ten prostor pod váma, může dojít k pádu čehokoliv, nářadí, matek, šroubů nebo samostatného zařízení. Plošiny a jeřáby. Prosím vás, nikdy nainstalujte, plošiny a jeřáby. Jeřáby je potřeba mít vždycky nějakým způsobem zábor, pokud to zákon vyhovuje, počítejte s tím, že to je vždycky několika týdenní až měsíční záležitost. Máte s tím asi zkušenosti. Pokud děláte nějaký zvedací práce, vždycky by to mělo vědět naše OMCčko a nějakým způsobem být informováno o takovýchhle pracích. Lešení, prosím, nikdy neinstalujte sami. Vždycky, ať vám to instaluje nějaká firma, která na to má oprávnění a má to papíry protokolárně převzít a se vrátit zpátky. Můžete vlastně, tohle to používáme hlavně v těch indoor zařízeních, ať jsou to nákupní centra, office centra, anebo ať jsou to nějaké fabriky. Tak, zvedání břemen, břebdání břemen, stěhování, zejména jedná-li se od břemena nad 50 kg, musí být vždy nahlášeny v systému plánovaných prací. Jediné, co bych asi řekl tomu dál, asi bych to přeskočil. A to jsme opět na konci. Tady jsou věci, které jsou spojené, které jsem tady říkal, tak je to práce na elektrickým zařízení, takže mít nějakou 50, když se do něčeho pouštíte. Práce v blízkosti elektromagnetického pole, vždycky si přečíst provozní řád a pokud budete dělat nějakým způsobem delší čas v sektoru, který prostě je nebezpečný, tak je možno stáhnout výkon anebo úplně vypnout. Doporučuji. Bezpečnostní prvky na lokalitách, to jsme probrali lehce, a vstup na lokality je plavex. To je samostatný školení, který bychom tady mohli strávit zase několik hodin, ale tím vás nechci vůbec unavovat. Je to o tom, že vlastně pokud nemáte povolení v plavexu, tak nemůžete pro nás pracovat, nebo pro nás na našich lokalitách. A je to prostě docela dost striktní. Je tam potřeba mít práce ve výškách, zdravotní prohlídky a podobně další věci. Tak, to asi za mě všechno. Děkuju. Já bych to ještě zhrnula, že v podstatě vám říkáme, že vám chceme nabídnout naše lokality a zároveň vám říkáme, co všechno, jak to obnáší se na ty lokality dostat. Tak právě ten náš plán je vybrat si partnery, přes které tady tyhle ty věci můžeme agregovat a vlastně kteří to budou zajišťovat pro nás a zároveň i pro vás. Tak tolik na závěr. Děkuju.